Vojska! Točí na nás! Vojska! Točí na nás! Útočí na nás! Útočí na nás! Vojska! Vojska! Jednotky! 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 Jednotky!
útočí na nás! Útočí na nás! Memnone, kde se schováváš? Tiberie, ty zrádče! Vylezte a bijte se jako muži! Je možné, že nosíš korunu našeho zavražděného otce Tiberie? Byl jsi tam, když zemřel? Co když jsi to byl ty, kdo ho zabil? Vysvětli mi vše, co jsem poslední dobou slýchal. Je pravda, že ses spolčil s Memnonem? Jsi zrádce. Zrádcem byl ve skutečnosti náš otec, Alexandře. On sám se spolčil s Memnonem. Ale byl jsi to ty, koho v boji viděli po Memnonově boku. Byl jsi to ty, kdo mu pomáhal získat Herkulův luk. Mohu to vysvětlit. Jsem nevinen, Alexandře! O tom rozhodne náležitý soudní tribunál. Uvítám příležitost očistit své jméno a veřejně se ospravedlnit. A já budu rád, když to udělám, neboť se mi příčí pomyšlení na to, že by moje krev byla takové zrady schopná. Nyní však musíme pospíšit a vydat se za Memnonovou flotilou, která se plaví do Řecka. Odveďte vězně! All right.